Ej Debo, tyjo, zdravíme tě. Z islandských severských krajin, že nám tu trochu napadlo a přituhlo. Ale jak vidíš, nohy máme furt teplé, takže je to všechno v pořádku. Je pohoda, klíjek, leháro. Jsem to tak nejmí nastálo. A máme se prostě fajn, tyjo. A chceme ti popřát hezké Vánoce a do nového roku všechno nejlepší. Tady se jinak chodí pít pivíčko a kafíčko, jako jo. Takže úplně luxus. Tam máš sopku, tam máš sopku, tam máš sopku. No to je hlavně Reykjavík. Tam máš kopce, tam je reykjavícká sopka. Ty prostě nebylo, měj se, tyjo. Pořádně si to tam užij. Počkej, tam nečekaj, musíme vnímat. Valachem a sudy má za sebou, až dojede na asfaltovou silnici, kde ho staví četník. Stát! Dopravní kontrola! Zlezte z toho kozlíku a co pak máte v těch sudech vzadu? Tam mám banánovou šťávu. Šťávu z banánů. Jo, tak banánovou šťávu. Tak to jsem teda ještě ale nikdy neslyšel. Takovou kravinu. To chci ochutnat, tu vaši banánovou šťávu. To není problém, tady máte kališek a natočte si. Fuj, to je hnusný, jak to někdo může pít. Tu já nevím, to je šťáva z banánů, banánová šťáva. Běžte zpátky na ten kozlík a jeďte už, jak vás tady nevidím. A budu počítat do 4. 1, 2, 3, 4.